Vidím, že Aisha někde v lese asi čeká, až slepice snese vejce. Tak schválně ji zavoláme novou metodou. Budeme dělat, jakože jedeme někam pryč. Schválně. Kdy vyrazíme? A už ho masíruje. Jo, kde jsi byla? Tak jdem, pojď. Hodem. Tak jdem, no hodem. Tak je hodná Aisha. Tak tomuhle se říká moderní přivolání psa.